Ahoj. On je... Můj bože. Největší filmovou hvězdou v Německu. Uchvatný Marvin Bosch is in the house. Tak co je to s vámi a s láskou? Nechci další románek, při kterým si mě dotyčná vyfotí nahýho. Přestaň si to vyčítat. Nevědět, že depku můžou mít Němci? Bál bych se o tebe. Ona je? Já jsem osobní bod zlomu v životě muže. Já totiž fakt nemám náladu jiným lidem, rozuměj, mužům. Co třeba i nějakým zázrakem zvládli vystudovat vejšku? Vysvětlovat, jak funguje klitoris. To je přece ten od filmu, přece ten, no, miláček davu. Jemenánko, on vypil celou flašku. Cizinče, spletl si smušličku? Zeldo, není to jeden z tvých ex? Všichni chlapi jsou si tak podobní. Koukněte, on sleduje sám sebe, jak bleje. Ty musíš tak na 3 dny zmizet. Vždyť se převlíkají za tampony a předvádějí divný tance plodnosti. Kdo ví, čeho jsou schopný? Ty jsi roztomilej? Já vím, jsem klitoris. Hele, ty jsi ho včera ošukala? Jo, jen z nudy, byla to mega otrava. A jak ty zvratky vypadají, jak chutná? Máme zkusit? Já ochutnala zvratky Oasis a byl to rauš mýho života. Šokující pravda o Marvinu Boschovi. Víš, jaký to je, když každý tvůj prt rozebírá celá země? Nic v mým životě nepatří mě, ani můj pták. Člověk tě nechá samotnýho s feministama? Feministkama? Vzpomínáš na toho chlápka z reklamy na žusy? Ve vzduchu zakřičíš, cítím se frukty galakticky. Cítím se fruktyga? Stop! Fruktyga? Frukty, sakra, teď už to dám! Jseš hrozenej Franta Průměrňák z Průměrňákova. V mým případě je Franta Průměrňák dost posun. Dřív jsem býval jen asociální Turek. Žádnej strach, nechci s tebou sex. Nejseš pro mě dostatečně atraktivní. Díky.